Den. Milé děti, dovolte, abych vám poděkoval za úspěšnou reprezentaci školy, která pro vás byla vlastně vyvrcholení tím, že 5 žáků ve finálovém kole v Domě kultury úspěšně soutěžilo mezi dalšími třídami z různých okresů Severočeského kraje a vaší i jejich zásluhou jste vlastně získali pěkný počítač řady PC. Ten počítač jsme vám včera nainstalovali do této učebny a přál bych si, abyste jej využívali v co největší míře. Takže bych byl velice rád, kdybyste mě chce. Zároveň bych chtěl ještě poděkovat paní učitelce třídní, která tuto akci celou prakticky řídila od prvních otázek až po tu finálovou účast Domu kultury v Teplicích, kteří se umístili na prvním a druhém místě v okresním kole programování 5. a 6. tříd. Prosím dva úspěšné reprezentanty školy, aby se dostali k počítači. Tak vám jako dvěma zástupcům předávám počítač, který bude v této třídě, znovu opakuju, bude vám k dispozici a budete mít možnost si na něm nejenom při vyučování, ale i po vyučování programovat, případně počítat. Je tam už nahrán Windows, 33.11. Dáme vám tam starší program, který budete používat. Tak děti z toho vítězného družstva, které soutěžilo, pojďte se sem posadit a pojďte se podívat. Takže Míša, bohužel nám Martina a Lukáš chybí. Martina soutěží ještě v jiném oboru, protože je zároveň umělkyně, jak všichni víme. A Lukáš onemocněl, takže oni si užijí ten počítač v těch příštích dnech. Takže zbylo z toho družstva, zbyla trojice vlastně nám tady. Tak pojďme ještě pomoct, Jirko. Jo, tak se podívejš, jak ten počítač vypadá. No a pojď, Kláro, taky jsi hodně pandila, veď, křídě, vůbec se všichni byli hrozně soutěžní. I paní inženýrka z vodovodu a kanalizací si vás hrozně pochvalovala, že když jsme přišli, takže to tam všechno ožilo. Teprve naše třída to tam trošičku rozjela na té soutěži, tak pojďte se ještě taky podívat. Ať nás tady vás pak není moc, tak jenom ta skupinka bude. Honzo, pojď taky. Lajko, pojď taky. Pojďte se podívat na Pavle Ševčíko. A Braš, pojď taky. Karol Vláše. A kdo se sem ještě nejde? Marko, pojď. Taky Lukáši. Abyste viděli, až po, to na chvilce vyrábí už.